Počkej, musím doplnit něco pít. Jde nějaké pí? Pojď se otevřu. Je to. To jsem zranej. Ale miláčku, neposlouchejte. No. Co si dostanu? Nejde to. Hele, tam ta stěna spadla. Bude. Cože? Co se to tam... Spadla nám stěna. Ale proč? A jsou vyrážené dveře. A chybí nám všechno zlato. Co se to tady stalo? Všechno v pořádku, jenom ty dveře jsou vyražené. Pojď, miláčku. No tak se pojď podívat, co se to stalo, děje na ty dveře. Fuj. To sakra. On to pokouše otevřít opačně. No. Co toto? Policie, musíme rychle zavolat policii. Policie, rychle. Připadání? Ano. Tak to se musíme hned prošetřit. Co jste dělali, když vás připadli? Spadli jsme. Aha. Co to může asi být? No nic. Jak vypadal ten zloděj? Neviděli jsme ho. Aha, a je to vyключené. No to vidíme taky. Tak aparáta. Jeřáb to spraví. No, tak zítra přijde stavební firma a spraví to. Mezi tím budeme vyšetřovat ten případ. Druhý den. Hej, my jsme stavební firma, který vám to tady máme spravit. Ano. Jak to se dají správně. Můžete odejít a za tři hodiny můžete přijít a budete to mít jako nové. Shledanou. To je dobrý plán, jak vykradnout je. Co velmi hloupý. Jamesy, můžeš přijet. Tak to tady můžeme vykradnout. More, můžeš přijet. Ej, cigáni jsou vždycky připraveni krást. Jdeme to tady zničit. Ještě, že jim to opravili. Co se tam směješ? Ej, more, co se směješ? Vypadlo tady okno. A vypadá to, že celé zapraží. Tak to si určitě všimnul, ty blbečku. Otevřití. No aspoň vememe ten počík.
jsou máme, no tu obrazovku aspoň. Počkej, vracej se. Miláčku. Počkej, co to tam je? No, už se radši otočíme a budeme dolů. Rychle pryč. Rychle druhý jde. No, jo. Co si to tady stalo? Naše dveře. Co se to tady stalo? Naše dveře. Co to tady je zničené? Naše zápraží. Tady je to sklo. Hele, tady jsou nějaké vlasy. Tady jsou nějaké vlasy. Hele, asi chtěli ukrást počítač, ještě tak.